OK, takže Johnny vás vítá u dnešního videa. Dneska si ukážeme, jak rychle udělat profil na 1,50. Máme tady klasický profil. Jo, takže odevřeme si Eurotrack. Takže vidíme, máme tady 10 milionů, když se podíváme na mapu, máme tady všechny města, co jsme objevili, garáže, máme teda koupené všechny garáže. Zmeníme si čas. Takže vidíme, že jsme s trakem někde na cestě. Mám jenom takovou krátkou klasickou cisternu 12 tunku, aby to i k tomu trošku ladilo. Kolesa tam jsou vlastně trilexy. A jsou aj na návěsu Trilexy. Je to taký starý trak. Tak pokud se podíváme, nemáme žádnou zakázku. Nabídka zakázek, nabídka nákladů. Jo, můžeme, tady máme nějaký jakou naftu. Takže máme klasický profil a jsme na verzi startovní panel. Na verzi 1.49. Jo. Pokud se podíváme na modifikace, mám tady dány jenom addon můj a ty Trilexy a Rata. Jo, tohle co teoreticky nepotřebujeme, toto se dává jako první, dávám to nějaké peníze, XPčka, odblokuje vám to všechny ADRK a tak dále. Jo. Takže odejdeme tady od toho. Otevřeme si teda Steam. Zobrazit knihovnu American Truck. Klikneme pravým, dáme vlastnosti. Beta verze. Jo, a dáme teda 1,50. Tím pádem se nám začne stahovat verze 1,50. Takže to zhodíme dolů. A teď, co si uděláme, tak si odevřeme si vlastně profil, což je dokumenty, American Truck Simulator, profile. A tady vlastně máme profil, který máme na verzi 1.49. Klasika, kopírovat, vložit, udělala se nám kopie. Takže si ho odebřu. Tady pokud si odebřu profil, tak vlastně je v tomto tvaru. Takže aby jsme si pomohli, hodíme si tady deskriptor. Vemu ten profil, hodím ho do deskriptoru. OK. A už mám otevřený profil. Já si teď v profilu sjedu až dolů. A ten profil se jmenuje John Lee Art. Já si tady udělám mezeru, dáme si 1,50. Tohle 100. Ty dám skopírovat. Dáme to teda uložit. Zavřu. Jo, zůstaneme tady na tomhle z toho. Teď si odevřeme konvertor do stringu. Vložím tady ten název, který jsem si skopíroval, Johnny Art na 50. A on mi v hexakódu hodí tenhle ten kód mi vygeneruje. Tím pádem já si teď tento profil, který je jako kopie,
tak si ho přejmenuji a už se ten profil v tom hexakódu jmenuje tak, jak se jmenuje tady. Takže se bude jmenovat Johnny Art 1.50. Jo, já z něho teď jenom vyhodím ten decryptor. Šup, ten tam nemusí být. A ten profil, který jsem měl, tak mám vlastně tady. Jo, ono se na to ještě používá. Používá se vlastně tady dáme ATS-ku. Tady, když si dám ten starý profil, dám nahrát. Vidíme, že mám tady otevřené všechny ADR-ka, můžu si přidat nebo ubrat vlastně na postupech. Campaigny, můžeme si koupit všechny garáže, objevit všechny města, přidat si peníze, dobře, měli jsme tam one, dáme si tady 20. Jo, a pak jenom dáme save, což je jednoduché. Jo, a máme to uložené. Ale máme teďkom ten profil. Mezitím se podíváme, jestli nám to Steam stáhnul ještě chvilku. Tak nám táhá teďkom verzi 1.1.50. Co budeme potřebovat? Odkaz vlastně na tuhle stránku hodím pod video. Na ten hex konverter, který nám překonvertuje vlastně název toho profilu do hex kódu, který si skopírujeme a dáme si ho, vlastně přepíšeme ten profil, který byl z 1.49 na 1.50, vidíme, že jo, to číslo je tady jiné a v něm jsou všechny věci nastavené. Ještě co dělám, nezapomínejte potom na config CFG, kde si zapnete konzoli, pokud to někdo používá, a ještě developer. Jo. Z nuly přepíšu na jedničku, abych mohl ve hře používat vlastně konzoli, abych si mohl potom měnit čas a dělat všechny ty věci. Jo, já jsem si tam dával, odkládal konfig, no, což tady máme vlastně jenom tenhle mod. OK, takže už bychom to měli mít stažené. Tak, vymazat. A teď vlastně spustíme si ATS-ko. Jo, a už nám hlásí, že verze 1.50, OK. Vybereme si teda profil, který jsme si ukládali 1.50. Jo, a John Lee Art 1.50. Tak jak jsme si to tam napsali, tak to máme. Jo, správce modifikací vidíme, že tam máme 3 modifikace. Jo, máme tady toho Rata, ATS-ko Illegal Addon. A jdeme rovnou do hry. Ano, byla zjištěna úprava hry, takže dáme si battle, potvrdit rychle cestování. A už jsme vlastně ve verzi 1.50. Což když se podíváme na keričko dovednosti, tak vidíme, že máme všechny ADR-ka a všechny postupy. Co se týká lová vzdálenost, nákladu, vysoké křehký náklad, pěšné zásilky, úspora paliva. Jo. Já si tady jenom odkliknu. Další, co potřebujeme. Služby.
Company, správa garáží. Vidíme, že máme všetky garáže rovnou zakoupené. Jo, pokud si odevřeme mapu, tak vidíme, že máme objevené všetky města. A rovnou si dáme jízdu. Jsme tu? Verze 1.50. Profil, máme tam teda těch 10 milionů, co jsem měl 9 milionů 400. Všetky věci fungují. Dáme si, že chceme zakázky, nabídka nákladů, protože máme tady. A můžeme jet? Tím pádem si můžeme normálně klasicky zajet pro náklad. Ono to k tomu aj sedí, proto jsem dal takový krátký malý návěs. Dodělám teď ještě světla značku, protože tam z Eurotracku dodám tam značky vlastně ATSky podklad. Jinak všecko sedí tak, jak má. Jo, vrchy mi svítí. Vnitřek mi vlastně svítí jenom dashboard. Jo, teď ještě musím to dělat. Jo, a ta blbostka funguje. Jo, dá se nastavovat volant nahoru, dolů, od sebe k sobě. Dodělám teda animace ještě ručiček. To všechno funguje, jak má, jak to máme daleko, 65 km. Zrada. Nic, sorry, nedívejte se, co tady dělám. A jenom jedu pro náklad, aby jsme zjistili, jestli to funguje. A jak nám nahnuli tu cestu, aby jsme to mohli tady tlačit co nejvíc. Kolik to je vůbec? To 40 km jenom. Pojde. Je to, co nám všechno funguje. Zvuky, věci, všechno je, akorát udělám teda animace těch ručiček. Aby to bylo všechno tak, jak to má být. Otevírání oken, kličky se budou točit, šajterpáka se bude hýbat, všechny ty heblatka věci. Na palubovku dám všechny ty blbosti, které se dají položit. Moji GPSku, tachograf a všechny ty věci, vysílačku. Animovaný tachograf s těma blbostma. Doufám, že to teda do ATSka rozchodím, v ETS 2 mi to funguje. Ale mělo by aj v ATS, protože já mám fonty a dashboard psaný samostatně.
Tak hůčí ta sedačka kožená. Takže vlítneme na váhu. A nás váží, máme teda 9 tun. Najdeme si dozadu pro teda nějaký ten náklad. Což je nějaká ta nafta. Okay, nabídka nákladů. Tohle z toho nekračí. Kde ji máme? A ono je v té druhé řadě. A jo. A budeme to řešit. Nakládka proběhla úplně bez problémů. Ani nevím, jestli Američané umí počítat. Vozidlo mělo 9 tun. Vlítneme na váhu a dohromady máme 23 tun. Minus 9. A pokud se podívám teď na zakázku, tam mám 13 tun. Někde mi jedna tuna lítá. No, toto nepovezeme až takovou dálku. Maximálně bychom mohli zkusit, jestli to půjde. Mělo by to jít se tam teleportovat. Mělo by to být tady, tady vlevo. A tady co zkusíme teda? Jo. Takže jsme tady, máme to teda 10 km místo 350. No, takže hura, nazdar výletu, nerozbili jsme to a jsme tu.
Tak. Takže hodíme to sem na svíňáka jenom. A budeme to nějak. Ečko. Šup. Že nám to zapsalo zakázku, všechno úplně bez problému, není s tím žádný problém. Jo. Takže verze 1.50 úplně s přehledem. Pokud si upravíte profil, tak to si ho přenesete nebo svůj starý. Úplně bez problému. Systém. Ukončit. Moment. Startovní panel. Jo, takže vidíme, že klasicky skopírovaný a funguje úplně bez problému. Jo. Tak jo, když se Johnny rozloučí, všechny možné odkazy najdete na Discordu, kde je běhala týmu, tak vlastně má na Discordu má přístup. Cože je to v sekci Dedic server. Tady je info, tady jsou nějaké ty věci, odkazy. Tam si to lidi najdou. Jo, takže kdo je v týmu, tak si to tam najde. Kdo není v týmu, tak si s tím poradí aj tak, protože ono to není nějak moc složité. No. Co potřebujete? Potřebujete odkaz starý na ten hex, který vám to překopíruje. Jednoduché, s tím to není problém. A budete potřebovat ještě ten editor. Což TS-kový editor si najdete tak samo. Úplně jednoduché, funguje to VTS, dvojce v ATS-ku. Přidáváte si peníze, přidáváte si všechno, co potřebujete. Je to pár minut práce a automaticky máte všechno. No, pokud si tam... jo. Jo, a načte mi to všechny tyto věci. Úplně bez problému. No, tady jsme si přidávali jsme si prachy. Jo. Můžete si potom koupit všechny garáže, objevit všechny místa, všechny města, vizit. Máte objevené, dáte sejfku. Úplně bez problému. Jo. Takže tady se Johnny rozloučí. Není s tím žádný problém. Jo, takže 1.49, 1.50, všecko funguje tak, jak má. Tak jo, víte, co máte dělat. Odběr, like, koment a tak dále. Vidíme se u dalšího videjka. Čauko.